Po 17 letech doputovala zpět do místa svého vzniku přehlídka mužských sborů na Podluží. Týnec přivítal 3. majovou sobotu na 250 mužáků ve vší parádě a s pohostinností sobě vlastní. Název setkání Návrat ke kořenům odkazuje do dob minulých, kdy bylo zvykem se sejít a za dobrého jídla a pití pobesedovat a zhodnotit uplynulý rok. Tím, že ten program putuje po jednotlivých obcích, tak každá obec tomu dá něco svého, nějaký jiný náboj, jiné prostředí. Tady vidíte, že je krásný amfiteátr, jak už jsem říkal, nám tady naši předci nechali krásný ne římský, ale slovanský amfiteátr. Máme tady takové sklepní zátiší a každá obec, jak říkám, dá tomu to své know-how. Jo? Chlapi prostě nějak uvažují, nějak tu akci vidí, takže to vnímání těch sborů je různé a právě ta pestrost je na tomto krásné a to, že to jde po jednotlivých obcích, tak to je tím, proto se ta akce drží. Kdyby to dělala jedna obec, tak se vyčerpá, nejenom finančně, ale i myšlenkově. A jak říkám, každá obec do toho vnese to svoje a o tom je to krásné. A vidíte, už když jsme se scházeli, že s těma chlapama se vídáme jednou, dvakrát za rok, ale jsme rádi, že se potkáme. Jo, je tam ten zilý vztah, nikdo tady nic nehraje, prostě je to mezi nama, je to taková srdcová záležitost. Tak kořeny jsou hluboké, už naši stařeci a prastařeci, známe to z vyprávění, se scházeli po hospodách, po domech, neměli internet ani Facebook, tak si vykládali a zpívali. Samozřejmě u toho pohárku vína zpívali si, když jeli na pole. Ten národ a ten region je tady zpěvný. A v tom roku 85, já jsem u založení nebyl, ale to byla jedna z těch motivací, aby jsme tu tradici prostě podrželi a dali tomu nějak to konstituovali. Jo? Takže se sešli chlapi, samozřejmě tak, jak u všeho je počáteční euforie, takže z takových 25 se vykrystalizovalo 15, po 32 letech je nás teďka 10, ale prostě nějakým způsobem to držíme a já bych využil tady této příležitosti. A pozval bych všechny mladé perspektivní mužáky, kteří umí jenom trošku zpívat, my je pít naučíme, aby přišli k nám. Na přehlídce se setkali sbory z celého Podluží a blízkého okolí. Dále se zde představil místní folklorní kružek Pohárek a premiérově vystoupil také ženský sbor z Týnce. Výborné místní víno, grilované dobroty a veselá nálada podpořili už tak příjemnou atmosféru, která ve zdejším amfiteátru panovala. O tu se také přičinil pořadatel večera, František Čech, který program prokládal humorným slovem. Ten strýček byli taky zvídaví a oni chytili takovou velikou muchu, takovou tu, co má tu zelenou prdel, co loží po hnoji. A utrhli jedno ucho a povídají muše, mucho, leď. A mucha letěla. Chytli muchu, utrhli druhé křídlo a povídají muše, mucho leť, a mucha neletěla. A do svého deníčku si poznačili, když utrhnete muše obě křídla, dělá, že vás nečuje. Klíčovým bodem programu samozřejmě byla hlavně dobrá moravská písnička. O ty se postaral jak místní soubory, tak mužské sbory z širokého okolí. My Mikulčani, my jsme odjak živa a budeme furt, kdo by se přehraboval stoletím a to naše velkomoravské povědomí máme v sobě Mikulčicích, ale já věřím, že tak to bylo na celém Podluží. Tam se zpívalo vždycky a u nás ty sbory mužské byly samozřejmě docházet ke generačním obměnám. No a už to tady bylo řečeno na úvod. Je nás tady pár takových, jestli je to po nás aj poznat, že už máme tolik roků, ale jsme odchovanci toho legendárního slováckého krůžku Fanoša Mikuleckého. A také jsme byli pod jeho rukama vychovaní a účinkovali jsme v těch jeho zpěvorách Cesta zarůbaná, Rekovský Burič. No a
zdá se, jak bych to řekl, že dokáž to té zestavě nekazíme a neškaredíme, tak je nás tady pár z těch staré generace starší. Jaké písničky jste si připravili pro dnešní večer? No, dneska jsme si připravili vlastně písničky, protože je to ke kořenům, že? Takže s tím, co začínali, takže Sobotinka jde, to je taková klasická písnička, která byla před těma 20-30 rokama taková hodně známá. Potom tam máme Husár jedu a poslední mají verbu Keď jsem já vymosla z roku Mládenec. Takže jako takové staré písničky, s kterýma začínali. Tato akce nese název Návrat ke kořenům. Jaké kořeny má mužácké zpívání v Mutěnicích? Kořeny, no moc hluboké ne, protože jsme spolu tebe 15 roků, loni jsme oslavili 15. výročí, nicméně už předtím bylo několik pokusů založit mužácký sbor, které bohužel nevyšly tenkrát až před těma 15 rokama. I díky místnímu farářovi, který tam tenkrát působil, rodákovi z Lanžota, tak ten nás popichl k tomu, aby jsme se dali dohromady a začali jsme spolu zpívat. Mužácký návrat ke kořenům byl podpořen ze strany vedení obce a zaštítil jej také Jihomoravský kraj. Obec tuto akci podpořila úplně plně. Z vlastního rozpočtu požádala o dotaci, takže za podporu Jihomoravského kraje. A my vůbec se stavíme těmto akcím velice střícně, protože v tom vidíme obrovský potenciál a velké bohatství, kulturní dědictví. Nehledě na to, že zpěv a posezení při pěkné pěsničce a při skleničce vína opravdu je velice pěkné i v dnešní době a bylo to tomu tak vždycky. Takže podporujeme to všestranně. Já jsem projel už docela velký kus světa a musím říct, že něco takového se fakt jinde nevidí. To je úplná rarita, to, co tady na Jižní Moravě právě v podobě folkloru máme. Takže si myslím, že je to věc, která je určitě hodná podpory. A vlastně se trochu divím, že něco takového dneska už není zapsáno jako památka kulturní UNESCO, protože opravdu to, co vidíme tady a co slyšíme tady za mými zády, to jinde ve světě nenajdete. Pořadatelé akce by rádi poděkovali všem, kteří jim s přípravou pomáhali a dotvořili také všeobecné spokojenosti. Hlavní sponzor nebo donátor je obecní úřad a my chlapi, tak jak jsme kde pozbírali po svých přátelích a známých nějaký ten drobný peníz, ale za mnou vidíte, že nás sponzoruje i Agrotec osobní automobily, který tady představuje jak Kody, jak Superb, tak má tady Sportáž. No a v neposlední řadě nesmím zapomnět na vinaře, který nám sem dodali víno, a musím zmínit i, že naše ženy napekly dobré koláčky, to je jako významný počin samozřejmě, a máme tady i krásné a chutné klobásky, dančí, které jsme dostali jako hmotný dár od společnosti Forest Agro.